A to tam je, že? Jak jsem řekl do Teď už to tam je. V tomto pořadu uvidíte má kouzla a iluze, z nichž některé z nich vás i naučím. A nyní ke kouzlu, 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 a nyní ke kouzlu. S prvním kouzlem se tedy Tomáš obrátil na náhodnou kolem jdoucí. Pojďme se na to podívat. Zamíchat i sama, jestli chcete? Chcete? Dobře. No výborně, paní umí míchat. Wow. Stačí tak? Stačí. Jak chcete vy? Tak, děkuju. Takže, teďka je balíček zamíchaný, věříte mi? Já myslím, že věří vlastnímu míchání. A teďka já vemu vrchní kartu a v našem případě je to dvojka károva. Já ji dám tady na vrch. Teďka vemu spodní část balíčku, udělám takový vějíř, zasunu ji tam, zasunte ji tam až na konec, abyste se ujistila. Ano. A je tady. Super. Moment, vraťte to zpátky. A je tady. Super. Super? Super? Tomu říká super? Co to je za reakci? Když v noci náhodou nespadne z postele, to je super, ale kouzlo a zdarma, to není super, to je přece... Takže viděli jste, že jsem zamíchal balíček karet a poté jsem vzal první, kterou jsem tam prostě měl, že jo. No, jenže ve skutečnosti totiž, v momentě, kdy jsem tu kartu převrátil, tak ve skutečnosti jsem převrátil dvě. Tudíž nahoře není ta sedmička křížová, kterou on si vybral, ale nahoře je prostě nějaká jiná karta, to je teďka jedno. V tom případě ta sedmička křížová je až v druhém pořadí, tudíž... V momentě, kdy jsem udělal ten vějíř, kdybych ho uměl, dal jsem tam tu vrchní kartu, což teda není ona, tu mám tady, a zatímco on, teda ten divák, ji tam zatlačil, já jsem udělal toto. A to je vlastně všechno. Děkuji. Abyste nám ale na 100% věřili, že tato paní nebyla domluvená, oslovili jsme i jiné kolem jdoucí. Tento pán vypadá nadšeně. A ne. Nechcete? Oh. Dobře. Tak, takže já vemu vrchní kartu, kterou tu mám. To je osmička kárová v našem případě. Teďka já vemu spodek, vějíř, dám ji tam, zasuňte ji tam. No a nemůžu ji dát někde jinde? Ale zvídavý duch, tohle bude ještě zajímavé. No můžete, ale Co? je to celkem jedno jako. Je to jedno určitě? Ne, já končím, Ne, no tak když už, tak ať se pobavíme. No. Počkat, tak oni jsou dvě? No, nejsou dvě, ona se teleportovala sem, můžete se podívat, No, že tak žádný to, duplikát tak, tam nemá. Tak zůstala v ruce, no. Nezůstala v ruce, když jste viděl, že ji dávám tam. No, tak to už je. Jedno? Nevadí, podíváme se dál. Máte balíček, jestli chcete. Ježiš, dívejte se, počkejte, já míchám granule pro psa. Granule, to tu ještě nebylo. A tak nechcete, abych je třeba zamíchal sám? Jo. Můžete. Jo, míchejte sám. Takže dobře. Tak jo. Dobrá. Takže já je zamíchám takhle. Takže jsou ty karty zamíchané. Ano. Věříte mi? Dobrá, Věřím. já otočím první a v Jo. našem případě je to dvojka piková. Ano. Dvojka piková je na vrchu. Ano. Je. Vemu spodek, No, zasuňte ji tam pořádně. pořádně, no. Ježiš, to máte za karty komunisticky? A hele, první, kdo si všiml. A je tady. A jak jste ji dostal nahoru? Kouzlo. Aha, to je kouzlo teda. Teleportovala se mi tak- až do pusy. No jo, vy víte, že to chcete, tak zpátky k našemu podezíravému pánovi. Druhý pokus. Co to je? Tak pardon, to je
kluk? Nebo Kluk, křížový. Křížový kluk, no. Křížový kluk. No. Tak, je na vrchu. Teďka Měl by to být... Tak tohle bylo No, jasně. těsné. No. A další paní. chcete? Ne, dobře. Tak já ho zamíchám. Je teda zamíchaný, věříte mi? Jo, Věříte mi? věřím. Dobrá, já teda vemu vrchní Nedívejte kartu. se na toho psa, kouzlo A je je před to v vámi. našem případě dvojka srdcová. Pamatujte si dvojku srdcovou. Teďka ta dvojka srdcová je stále nahoře. Já udělám takový vějíř. Tak, a vy ji tam teďka pomalu zasuňte. Mhm. Je tady. Wow, žádná reakce. Asi ji tam přidám ve Vegasu. Dejte to zpátky. A je tady. Super. A to si snad děláte... Děkuji za zhlédnutí a dejte odběr. No tak, dejte odběr. Máte ho hned tady. Jenom posuňte myší a dejte odběr. Já neodejdu, dokud ten odběr nedáte. Zabije vás to? No dobře, já mám čas. Čekám. Pořád máte možnost. Promiň, to me balíme, jdeš s náma? No tak jo. Dejte odběr.